go back to you. Ahoj, vítám vás u dnešního videa a jak jsem vám slíbila, tak dnešní video bude podzimní líčení. Jako úplně první produkt dneska použiju tady ten primer ve spray od značky Urban Decay Quick Fix. Tenhle primer mám ráda, protože v sobě má kokosovou vodu a hezky hydratuje. Dneska budu muset použít bohužel štětec na make-up, protože tady nemám žádnou houbičku po ruce. Já mám teda ty houbičky o mnohem radši na ten make-up, líp se mi s nima pracuje. A dneska použiju tenhle make-up od Bourjois Paris Healthy Mix. Já jsem na něj slyšela strašně moc dobrý recenze a hlavně, že je dobrý na suchou pať, takže vyzkoušíme. Hrozně příjemně voní, tak hezky ovocně. On by teda měl být s nějakým vitaminovým komplexem. Měl by to tu pokožku hezky vyživovat, takže jsem na to zvědavá. Zatím mi přijde ten make-up strašně příjemný na tu pleť. Můžete udělat buď úplně nízký krytí, aby to vypadalo jako vaše druhá pokožka, anebo to můžete naopak navrstvit. Teď si beru korektor od značky Maybelline Anti-Age Eraser. Použiju ho rovnou jako bázi pod oční stíny. Si beru kruce teď a co jsem si taky koupila nedávno je tady ta Pro Contour Stick od značky Freedom. Je to oboustranná konturovací tyčinka, ale bohužel taky se mi to líp zapracovává Beauty Blenderem. A dneska na to budu muset použít štětec, takže si vykonturujem nos. Neberu pudrovou tvářenku, ale beru si tady tu v tyčince Infallible od značky L'Oreal. Bohužel vám asi neřeknu, v jakým odstínu, protože se mi smyl. Teď přijde na řadu baking, já si beru na to tenhle ten pudr od značky Trendy Tap Expert Finish Powder. Pudr nanáším na všechna místa, kde chci zesvětlit, vykonturovat a kde chci, aby mi ten make-up vydržel díl, třeba na nějaký místa do vrásek, kde víte, že vám ten make-up takhle zalejzá. Zatímco zapíkáme, tak si beru tenhle bronzer od značky Rimmel London Natural Bronzer. Mám odstín 021 Sunlight. Ten pudr hezky rozmažu do ztracena. Jdeme na obočí, já si beru pomádu od značky L'Oreal Paris v odstínu 04 Brunette. Konečně přijít na to nejhlavnější podzimní a to jsou stíny. Já si zase beru k ruce moji oblíbenou paletku by Petra od značky Makeup Revolution. Pokud jste někdo neviděl video, kde dělám recenzi na tady tu paletku, zkouším tuto paletku poprvé, tak se na ní určitě podívejte, uvidíte tam moje názory a co si o té paletce myslím. Takže jdeme na to. Já jsem vám právě slíbila, že vám udělám s touhle paletkou ještě jeden make-up tutoriál a to s tou teplejší stranou, protože já jsem předtím dělala anketu na Instagram, jestli chcete poprvé líčení s touhle paletkou ve studenějších barvách nebo v teplejších a vy jste si právě vybrali ty studenější, tak jsem teďkon ráda, že právě to podzimní líčení můžu udělat s teplejšími odstíny. Na zafixování teďka si beru tady ten nažloutlý odstín Banana Milk. Nalezu ho přes celé víčko a zafixuju tím hezky ten korektor. Jako základ do záhybu si beru tady ten hnědý odstín Hashtag. Další jako do záhybu jsem si vybrala tenhle hezký takový podzimní hnědý odstín Pretty Please. Takže chci zase vyzkoušet těch stínů co nejvíc a navíc je to podzimní líčení, které má být plné barev, tak teďkon beru oranžový odstín do záhybu Brick Trick.
to začíná mít takový barvy podzimu. Já tam teďkon přidám, teď jsem právě přemýšlela, jestli mám udělat takový živější, takový víc barevnější a dát tam candy apple, tady ten krásný červený odstín, anebo jestli to mám zachovat takový přirozenější a dát tam barvu gossip. Tak teď přemýšlím a vůbec nevím. Asi se odvážíme a dáme tam tady ten červený odstín candy apple, ale beru si teď na to tuškový štěteček. Štěteček od té oranžové barvy, co jsem používala předtím, a hezky to tím rozblendím, protože ono přece jenom ta oranžová a všechny ty barvičky se trochu pod tou sítě červenou ztratily. Teď už jdeme na víčko a mně se strašně líbí tady ty dva odstíny Golden Boy a I'm shook, nevím, jak se to přesně vyslovuje. Do vnějšího koutku použiju teda tady ten vínový krásný odstín I'm shook. Teď si tady namáčím štětec do tohohle zlatého odstínu Golden Boy a nanesu ho do vnitřního koutku oka. Mě ještě hrozně láká do toho dát tuhle žlutou, která se jmenuje Canary. Já si teď beru ještě trochu toho odstínu Brick Trick oranžového a nanesu trochu do vnějšího koutku pod oko. Do vnitřního koutku a na kost pod obočí nanesu tenhle highlighterový odstín, který má název B-Day Girl. Teď ještě mimo kameru nanesu asi černou linku, nalepím řasy a hned jsem zpátky. Jdeme ještě na highlighter, na obličeji. Já si beru tady tu paletku Smoke Balm od značky The Balm a beru si z ní tady ten odstín, který se jmenuje Flame, je úžasný jako highlighter. Teď nám zbývají ještě rty. Mám takovou vínovou, spíš do růžová konturku od značky Douglas, která je moc hezká. A potom tady mám od značky Makeup Revolution Life on the Dance Floor z té kolekce, takovou nude barvičku. A teď vůbec nevím, jakou z toho mám použít. Přemýšlím, že bych je možná zkombinovala. Trošku přetřu toho konturkou. Teď si beru tu rtěnku v odstínu Stiletto. Celý look máme tady hotový a já to teď ještě zafixuju novým fixačním sprayem od značky I Heart Makeup Revolution Fixing Spray a je s vanilkou a kokosem. Nebo to je asi jenom vůně vanilková a kokosová. Waiting for the time to pass you by. Hope the winds are changing. Tak tohle už by bylo všechno z dnešního videa. Určitě mi dejte like, pokud chcete vidět více podzimních videí a více líčících videí. A taky mi dejte vědět dolů do komentářů, jestli byste spíš chtěli nějaký líčící videa, anebo radši něco takového víc podzimního, třeba nějaký DIY nebo nějaký recepty mě napadly podzimní. Nebo nějaký halloweenský kostým, jestli byste třeba ocenili zase nějaký takový líčení halloweenský. Když já vím, že u nás v Česku se to jako moc neslaví, takže nevím, jestli vůbec tenhle rok budu dělat nějaký halloweenský make-up tutoriál, ale určitě mi dejte vědět a jestli to někdo bude chtít, tak to určitě ráda natočím. Budu taky moc ráda za odběr, pokud se vám moje videa líbí. A to už by bylo úplně všechno. Já se s váma loučím, mějte se moc krásně a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj!